Dostáváte to nějak najevo třeba od Sparťanek, když teď vidí vaši knížku ve Slavistickým? Jako dostávám to najevo, myslím si, že těch otázek, proč zrovna ve Slavistickým a že by si i některý tu knížku koupili, ale tím, že vidějí, že jsem ve Slavistickým, tak si ji nekoupějí, tak mě to trošku mrzí a je mi to až smutno, protože tahle knížka nevznikla jenom jako moje autobiografie, ale vznikla, a to je hodně důležitý, to bych řekla, že to je nejpodstatnější, je tam polovina věnovaná statistice ženského fotbalu. Protože když se tahle knížka psala, tak vlastně neexistovaly nikde materiály, neexistovaly na Fačru, nikdo prostě o tom ženském fotbale neměl ponětí, neměl žádný materiály. Takže já vlastně jsem vycházela ze svých teda, co jsem měla výstřižku, vzpomínek, samozřejmě neměla jsem to nějak uložený, ale prostě dali jsme to s těma svýma kolegama, s panem Hrabětem a s panem Králem dohromady, takže je tato knížka unikátní v tom, že to vůbec první knížka o ženském fotbale, kde je vedená statistika, protože vlastně já jsem začala fotbal v 69. ve Slavii. Potom se hrály zápasy za výběry, za třeba kluby, ale nikdy ne oficiální reprezentace. Ta vznikla až 14.4.85, kdy jsme hráli první zápas proti Maďarsku. Takže tam odtamtud jsou vůbec nějaké první známky o tom, jak se hrála reprezentace, kde jsme hráli. Proto já mám jenom asi 28 mezistátních startů, i když jsem prostě jich odehrála daleko víc. Takže tahle knížka vlastně funguje jako taková kronika, archiv ženské reprezentace, ano, ženského fotbalu obecně. Dá se říct nejenom jako ženského fotbalu, ale je tam mládež, je tam 15, jsou tam 17, kde jsem teda působila jako trenérka, potom jsem působila trenérka jako asistentka u pana Žovince a tak dále. Takže vlastně je tam vše a hlavně je tam i historie vůbec ženského fotbalu ve světě, což je unikum a nikdo třeba neví, že vlastně u nás fotbal vznikl v 36. roce v Brně, kdy Sparta Brno prostě dala dohromady tým dívek a žen, a protože u nás neměli soupeře, tak jediný byl ve Vídni, takže jezdili hrát normální ligu do Vídně. No tak z Brna je to kousek. Je to kousek, ale je to už prostě takový pokrok, je to už něco, co je pro ten ženský fotbal začátek. No a právě ta jedna zakladatelka, paní Libuše Drahovzalová v 66. napsala do Mladého světa, tenkrát tam byli bratři Šálkové, já nevím, Honza Dobijáš, že existoval v 36. ženský tým. A jestli by nechtěli tohle obnovit. Takže to napsali do Mladého světa a přihlásili se jim 36 týmů. Byly to bývalý házenkářky, bývalý atletky, jo, takže se udělal první v 66. roce turnaj na Slavii a ten první vyhrála Slavie. Takže už jenom tohle a ještě chci říct, že potom se ty ženy, které v tom 36. sešly a jenom jedna chyběla a jinak všechny tam prostě došly. Takže já jsem možná v tomhle taková nostalgická, proto jsem to dala i do té knížky, aby prostě věděli i ta dnešní generace vůbec, jak ten fotbal vznikne. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.